Jihlavského náměstí, krásná procházka na hrad. Bude taková organizovaná. Rozejděte se! To lepší boky, ty kecky jsou. Pozor. Ano, rovně, pojď si rovně.
studentů a měla by na začátku zaznít studentská hymna. Tak se chvíli sklidněme a vyslechněme studentskou hymnu a budou se kvůli jiní. Prosím vás, chvilku utišení. Zazní studentská hymna. Prosím vás, na chvilku ztišit. Dovolte mi, abych se přivítala sbor Univerzity Karlovy v Praze. Vedený hormistrem a dělčem. Jsou zde s námi prezidenti 5 středoevropských zemí, jež v letošním roce slaví výročí pádu totalitního režimu. Dovolte mi v tuto chvíli požádat o vystoupení prezidenta České republiky, pana Jako jsem se nebál před 25 lety. Podíval jsem na Alberto ty, kdo tady byli před 25 lety, v době, kdy odvaha nebyla lemna. V době, kdy každý, kdo se účastnil podobné demonstrace, riskoval vězení, riskoval vyhazov ze školy, riskoval ztrátu zaměstnání. V té době bylo aktem odvahy přijít nejenom na Vyšehrad, ale přijít na Národní třídu a nechat se zvrátit. Nevím, kdo z vás na Národní třídě byl. Já ano. A je zbavilo od těch, kdo tam nebyli, aby teď přišli a házeli vajíčka nebo jiné předměty. Když jsme šli z Albertova na Vyšehrad, tak jsme ještě šli na povolenou demonstraci, která nebyla zakázána tehdejším režimem. Ti z nás, kdo šli na Národní třídu, už věděli, že jdou na zakázanou demonstraci. A měli odvahu. Část z nich nás opustila. Na Národní třídě nás zůstalo všeho všudy 2000 lidí. 2000 lidí, kteří byli uzavřeni v kordonu státní bezpečnosti. A já bych rád s úctou vzpomenul na každého, kdo tam tehdy byl. Věřím, že ti, kdo zde pokřikují, tam byli také. A že prokázali odvahu v době, kdy odvaha nebyla levná. A snad poslední poznámka. Chápu, jestliže křičíte, když vystupuji já. Ale co je to za demokracii, když křičíte organizátoři této demonstrace? Dovolte mi proto, abych jim poděkoval za to, že na rozdíl od vás měli odvahu. Děkuji vám za pozornost. budou vystupovat prezidenti dalších 4 středoevropských zemí. Prosíme o pozornost. Nyní bych ráda požádala o slovo prezidenta Polské republiky, pana Bronislava Komorovského.
Nie zawsze łatwo jest wyrazić solidarność polsko-czeską. Ne vždycky